republiky Martin Misiak, Eva Misiak. Plus Mercedes, Polská republika. Čas 45 minut, 26 vteřin, 23 sekin. Martin Misiak, Eva Misiak. No dobrý, Marce, to by stačilo si, ne? Takže vítězná posádka ve třídě H2, Marcin Misiak, Eva Misiak, Mercedes 190E, Polská republika. Na Marce nebudeme stříkat, nebude stříkačka, nebude, jo. Thank you.
Jak to, když jste první, ne, ve třídě? O, mámo. To bylo dobré. Zmůže zpomalu, ne? To bylo dobré. 29, 29. Ile mám pisać? 6, 29, 29. 6, 09, 30. 6, 09? 30, tak. A 77, nie widzę ich w ogóle. 77. Nie, w ogóle nie widzę. 77, 77. Nie ma. Mm-hmm.